Ahoj všichni, moje jméno je Čech Cloud a jsem full-time streamer a profesionální e-sportový komentátor. Akorát před svátky jsem dostal od Dellu nový herní notebook a protože jsem ho už stihnul pořádně otestovat, tak vám řeknu něco málo o něm. Dell G3 Gaming je notebook s 15-palcovým Full HD displejem, má 8 GB RAMky a grafickou kartu Nvidia GeForce GTX 1660 Ti verze Max-Q. Základem tohoto modelu je taky 6-jádrový procesor Intel Core i7 verze 9750H, který disponuje technologií Hyperthreading pro plynulejší multitasking ze schopností zpracovat až dva procesy současně na jedno jádro. Je pravda, že jsem nezaregistroval naprosto žádné lagy, a to i při hraní náročnějších her, jako je třeba Sekiro nebo League of Legends se zapnutým blicem. Notebook je dále vybaven 1,5 SSD diskem, na kterém je předinstalovaný systém, takže start počítače je otázkou maximálně několika vteřin. Je to i hodně poznat na práci s programy, která je naprosto plynulá, a jsem vážně rád, že už dneska není zvykem mít systém na klasickém pevném disku. Pokud ale potřebujete víc než 1,5 dat, jakože na hraní je asi potřeba budete, notebook je ještě vybaven klasickým terovým diskem, kam se můžete odložit právě třeba hry ze Steamu nebo z Battle.netu. Jedna z věcí, která mi na notebooku velmi vyhovuje, tak je jeho váha a jeho rozměry. V minulosti jsem používal velké Alienware právě kvůli nekompromisnímu výkonu, ale doba se změnila a jak často cestuju na různé akce, tak je pro mě důležité mít něco kompaktního a zároveň něco, z čeho se dá i na hotelu streamovat. A když už mluvíme o streamování, v notebooku najdete i třeba úplně základní Full HD webku, takže pokud chcete začít, stačí se vybavit kvalitním mikrofonem a úplně ideálně to spojit i ze sluchátky. Další, velmi příjemnou věcí je antireflektní displej, díky kterému můžete pracovat nebo hrát i v místech, kde máte těžké světelné podmínky, jako třeba ve vlaku, kde je právě o ideální osvětlení disky nouze. Dell G3 je ideální notebook na hraní za rozumné peníze a pokud něco ještě před svátky scháníte, můžu vřele doporučit.